Tak jsme vyšli do Smilovského sedla, to já křičím kvůli tomu, jestli bude vítr tam v té kameře, víš. Nakrývání, protože máme takovouhle viditelnost asi, skoro nulovo. Už to profukuje. Namrzáme už teď ze začátku. Už to profukuje. Takže je tu pár lidí jenom, krásně všecko namrzlé, takže se trošičku cournem a půjdem na chatu, že? Projdeme se na 2-3 sloupy. Uvidíme. Hele, modrá se sluníčko, kde svítí. A už mi mrznou v ruce s tím ledovým větrem, takže to dáme pryč. Tak, si má.